Rakvičky, to je jasný. Tohle to jsou trubičky, ty docela No a do polívky bych dala zbytek kvasnic, aby se ty kvasnice. Kořenovou zeleninu, trošičku zelí, jednu cibuli. Dopečený Vítek se mi na něho už vrhá, takže já už... Tak jdeme na to, ať nám to pěkně odsejpá. V minulém vlogu jsme uklízeli vánoční výzdobu, já jsem ještě uklidila pár věcí, které mi zbyly z balení dárku, no a mimo jiné mi tady zůstaly tyhle ty bombonky. Tak jsem si je dala takhle do dózy a když budeme mít chuť, tak můžeme mlsat. Tak a teď tu mám pár věcí, které mi přišly e-shopem. Já jsem si objednávala v lékárně, myslím si, že to bylo v lékárně, vidíte, už si nejsem. Ano, bylo to v lékárně, měli to tam zrovna v akci. Mimochodem, sledujte mě na Instagramu, já tam všechny ty nákupy dávám hned, abyste v případě nějakých akcí si mohli taky objednat to zboží, protože než já vydám vlog, tak to prostě trvá dlouho. A tohle to jsou krémy, kdy oni dávali, jestli to bylo, mám pocit, že to bylo dvě za cenu jedné, ano. A já jsem si koupila tento výživný hydratační krém, ten by měl vyživovat, hydratovat, rozjasňovat a je určený pro velmi suchou a suchou pokožku. Tento krém jsem začala používat už teď. Vůbec mi nepřijde hutný, velice hezky se vsakuje, je příjemný na pleti, takový lehoučký, hydratační. Nevím, jestli by takovýto krém v suché a velmi suché pokožce stačil. Pro mě je dostatečný v tomto zimním období, kdy ta pleť docela dost trpí změnama teplot, tak tenhle ten krém je fajn určitě. A zatím jsem s ním velmi spokojená. Takový ten základní běžný krém. Potom tady mám ještě tento druhý. Ten je, to je lehký hydratační krém. Ten má SPF 20 a je určený na normální a smíšenou pleť. Tak ten si spolu teď zkusíme, protože ten jsem ještě vůbec neskoušela. No, je lehčí. Ten krém se krásně vsakuje, i když moje ruce jsou opravdu velice suché, protože jsou poměrně hodně namáhané dezinfekcí a podobně, častým mytím. Ale na pleti to bude určitě velmi, velmi příjemné. No a pak tu mám jenom pár věcí, které jsem si objednávala v e-shopu na zuby.cz. Vzala jsem si zubní pastu, mezizubní kartáčky. Já používám ty nejtenší, potom ty druhé nejtenší a třetí nejtenší, protože mám zuby poměrně hodně naražené k sobě. Ty nejtenší, těch tam mám hromadu. Tady jsem si vzala ústní vodu od Elmexu. Chtěla jsem vyzkoušet tuto ústní vodu, která je lehce dezinfekční. Uvidím, jak mi to bude sedět. A hlavně jsem dělala tu objednávku kvůli těmto náhradním kartáčkům na elektrický kartáček. Tereska dostala nový elektrický kartáček a ten svůj starý, který funguje, mi zapůjčila, abych si mohla vyzkoušet, jestli mi vůbec bude elektrický kartáček vyhovovat. Takže já jsem si koupila tyto náhradní hlavice, abych vyzkoušela, jak mi to bude sedět. Pokud ano, tak bych zapřemýšlela, jestli si nějaký pořídím. Takže jsme v kuchyni, já tady mám nachystané kvasnice, včera jsem dělala toastový chleba. No a protože se mi moc povedlo a měla jsem hlad, tak jsem včera si ještě ukrojila, takže s chudáčkami toho až tolik nezbylo. Takže teď to musím nakrájet, dám to do mrazáku a tadyhle mi kyne kváskový, ten budu muset přidělat do ošatky. No a protože jsem dělala trošku pořádek tady v těch bednách, v zásobách ve špajzu, dál jsem se nedostala, jenom zatím jsem pouklízela tyhle ty bedny, zjistila jsem, co mi chybí, co ne. Mám tady hrozně málo mouky, já si ji takhle popisuju, abych viděla, jakou mouku mám, jakou ne, takže už mě zase došla veškerá polohrubá. No a jak jsem tak uklízela právě a přebírala zásoby, tak jsem tam narazila asi na 3 sáčky rozdělaných nudlí do polívky.
Takže dneska bude písmenková, nebo co to je? Písmenková. Písmenková polívka. A ještě se pokusím udělat tříkrálový koláč. Takový koláč, který je v podstatě jako mazanec, tak ten jsem si říkala, že bych udělala. No a do polívky bych dala zbytek kvasnic, aby se ty kvasnice spotřebovaly. Ze včerejšího pečení toustového chleba mi zbyly kvasnice, no a z toho koláče mi zbydou taky. Tak, to jenom abych řekla, co teď budu dělat a co budu připravovat. No a až budeme hotoví tady s těmato přípravama, tak doufám, že ještě vydrží venku světlo a vrhneme se na tyhle bedny. Ty jsou plné různých věcí na pečení, formiček a tak. Já jsem si říkala, že je přeberu, no musím je umýt ty bedny a říkala jsem si, že to udělám s váma. Jsem si nachystala kořenovou zeleninu, trošičku zelí, jednu cibuli. Mám tady ještě naťovou petrželku, takže ji vypotřebuju. A z mrazáku jsem si vytáhla takovou trošku zeleninového vývaru a ten taky přidám v polívce. No a mám tu ty kousky kvasnic, ty potom taky rozpustím, protože zeleninu trošku osmažím na trošce oleje a uvařím ty nudle zvlášť. Tak jdem na to. Přebírání. Já dám bokem bonbonky. Ty bedny já mám pod kredencem, takže je musím prostě vyčistit, pořádně vydrbat a mrknu se na ten obsah. Já to asi nejdřív všechno dám sem na tenhle ten pultík a vymeju bedny, přeberem to společně.
mi doma leží už roky rokoucí a já jsem to v životě na nic nepoužila. Tohle jsem si koupila jednou v záchvatu, že budu péct dorty a budu krásně žehličkou uhlazovat fondant na dortech. Ještě jsem to nikdy nepoužila, ale to je věc, která chleba nejí, takže to určitě schovám, třeba se k tomu někdy dostanu. Jen mě mrzí, že to tak strašně zežloutlo. Netuším, čím to je, leží to celou dobu v bedně, tady je to krásně bílé, tady to zežloutlo. Tady mám formičky na úly, ty si ještě schovám. I když jsem si koupila loni už nové, takovéto krásné rozevírací tvořítko. A ještě tady mám dvě další formičky, ale přece jen si to zatím nechám. Tady mám svíčky na dort nebo na nějaký muffin. Tohle to jsou trubičky, ty docela používám. Někde ve skříni mám šablonu na minilaskonky, protože se mi nevyšla do těchto krabic. A tadyhle mám návod, tak ten návod si schovám. Formičky na štramberské uši, ještě jsem je nedělala. Tak to rozdělám, ať mi to nepřekáží. Tady jsem vybalila formičku na mini zákusky. Tohle se mi moc líbí, to si určitě schovám. A doufám, že se k tomu někdy dostanu, abych to intenzivněji používala. Potom tu mám v krabičce formičku na trubičky, ty nedělám moc často, ale ty si samozřejmě schovám, tyhle ty trubičky. Potom udělám košíčky, protože ty mám úplně někde jinde, ještě tady jsem viděla, tak košíčky papírové dám pryč. Jak jsem uklízela košíčky, tak jsem našla ještě tuhle formičku na úlek, no neuvěřitelné, co já všechno doma nemám. Já jsem opravdu kramářka. Tak, pak jsou tu staré formičky, které mám ještě po babičce. Možná někde najdu ještě to největší kolečko, ale nejsem si jistá, jestli ho ještě mám. Ale tohle to je samozřejmě památka, to si schovám. Tady mám vykrajovátka na vytvoření jakové hvězdy vánoční. No a do další bedny dám tyhle ty silikonové formy na tvoření z fondánu nebo z čokolády nebo z čeho chcete. Tohle to je tvořítko na led, ale já ho mám na vytváření čokoládek nebo bonbonků. Tohle jsem si kupovala nedávno, ale kupovala jsem si to kvůli panu Perníčkovi. Ty další vykrajovátka jsem nepoužila, ale rovnou tu teda vybalím a vysypu. Tak do té bedny dám plastová vykrajovátka plus tady ty silikonové formičky. No, další papírové košičky, já jsem si jich ani nevšimla, tak ty dám pryč. Ještě je tady vykrajovátko kočičky ze Simon's Cat. Tak, zatím to dám bokem, dám si tady další bednu, já to musím vytáhnout. Asi jsem to nesla, tyhle ty formičky jsem asi někam nesla, nebo jsem je možná někomu půjčovala, už nevím. Tyhle formičky jsem si kupovala letos na vánočních trzích, ještě je to spojené, já jsem je letos nepoužila, vůbec jsem to nestihla. Tohle je na vytvoření domečku z perníku a koupila jsem si ještě tento oválek. Nevím, jestli se mi to vejde do dvou beden, chtěla bych dát vykrajovátka zvlášť a formičky zvlášť, ale nevím, jestli se mi to podaří. Tak, to bych měla jednu krabici. Tak tyhle ty různé středy dám zvlášť a přihodím tam i tyhle nové. Tady mám vykrajovátka na koblihy a všechna možná kolečka. Velikonoční vajíčka. Tyhle kytičky mám jenom tři, buď jsem je postrácela, nebo jsem je půjčovala, nebo je mám v práci, nevím, nejsem si úplně jistá. Tohle kolečko, teda to poslední, už jsem nenašla, tak škoda, ale tohle si určitě schovám. Šup, ještě v původní krabičce, to musí být. Tohle vlastně vidíte, jak to už rezne, ale tohle si právě schovám, to bylo taky v takovéto krabičce,
možná byla stejně veliká, nebo možná byla o facičku větší, ale ta krabička už se rozpadla. Pak tady mám různé velikosti srdíček. Tahle vykrajovátka mám z aukce, které pořádal brněnský Max. Byla to vlastně aukce, kde se prodávají různé věci a výtěžek těch, nebo ty peníze jdou na kočičí domov. Tady tomu domovu brněnský Max my pomáháme. Jsou to opravdu velice obětaví lidé a starají se o spoustu nemocných kočiček a starají se velmi, velmi pečlivě a dobře. A já jsem tahle vykrajovátka moc chtěla s těmato zoubkama, takže ty vlastně byly vydražené na aukci. Pak tu mám takového velkého zajíce velikonočního, nikdy jsem ho neudělala, no tak snad až se k tomu dostanu. To stejné houpací koník, já nakonec ty velké tvary moc nepoužívám. Hlavně, že jich tady mám tolik, no nevadí. Dušík. No a pak jsou to takové ty klasiky, které už všichni samozřejmě z další netopír, které už znáte a určitě máte těch vykrajovátek daleko víc než já. Tak se mi to podařilo dobře rozstřídit do 4 krabic, tak abych to pěkně zavřela. Tyhle ty rovné rohlíčky a tohle nevím vůbec, na co použít. Pokud někdo víte, jak se používají zvláště tyhle ty oválky, tak mi napište. Jinak to prostě bude do koše, no. Nedá se nic dělat. Možná. Chleba je hotový, dopečený, Vítek se mi na něho už vrhá, takže já už ho nebudu zdržovat, má prej hrozný hlad. A tadyhle se míchá těsto na ten tříkrálový koláč. No uvidím, jaké to bude a uvidím, jak si recept ještě přizpůsobím, jak mi bude vyhovovat. A až bude nějaká finální verze, jestli se mi to vůbec bude líbit, tak bych vám určitě ten recept dala.